Takže čauky, mňauky. Vítám vás u nového dílu. Takže tentokrát to bude o fotbalu. Fotbal je důležitá hra pro malé děti 10 let. No, možná, že i víc, ale to nevadí. A toto video se bude jmenovat FIFA World Cup 2014 Brazil. Takže my jsme do toho nepostoupili, protože jsme prohráli, neudělali kvalifikaci. Takže dneska můžeme koukat na Řecko a proti Gerus, no a to dneska dávají. A jak to vypadá? Tak vyhrává Gerus 1-0. Takže pro tento díl jsme mysleli, že bychom mohli ukázat fotbal. Takže komu byste fandili? Určitě Portugalsku, protože to hraje Ronaldo. Argentině nevím, Messi není tak dobrý, jo, takže a dobrý by bylo. Jsme chtěli Mike Spirit je taky dobrá hvězda, ale my jsme chtěli najít si, viděli jste Goldman TV Mile Ten Leaf, on to nevadí, takže si myslím, že Brazílie to nedotáhne na vítězství Portugalsko, jo. Takže čauky, mňauky. To mě ještě psala, jestli tam kde budu